jsem tady. Víte, kdo já jsem? Správně, já jsem pekel vládce Lucifer. A vy zřejmě budete lidský bídní červové. Tak řekněte mi, co má mít český čert na sobě. Rohy, správně. Dva rohy. A co má ještě na sobě? Já pozor, teď bude mluvit jenom jeden. Říkej. Dobrý. Tak. A děti, co myslíte, že se staneš čertem, když je starý? Cípne, jo? Čert, kdyby umřel, tak do pekla ho nepůjde, teda do nebe ho nepustí, protože tam to máme zakázaný. A pekle už je, tak proč by umíral? Tak čerte, co kdyby jsme si zasoutěžili? Jo, A v čem budeme soutěžit? Třeba by mohli žonglovat, to jsem vymyslel, abych lidi odvedl od kostela. Protože když žonglujou, tak nemyslí na Pána Boha. To znám, to je takový tato. Je, on to umí. Netleskejte. Tři, dva, jedna, teď! Wow! A samozřejmě i štědří Mikuláši, jste moc krásní. A tak, jak bývá zvykem, tak v tuto chvíli se pokusíme vybrat ty nejkrásnější masky, ty nejkrásnější...